Ahoj lidi. Čedo. Ahoj lidi. Na dobrý. Čedo. Ahoj lidi. Na dobrý. Čedo. Ahoj. Zvuk funguje. Kamera mi spíš taky. Možná ne ahoj lidi, možná ahoj jeden člověče. Jestli tady vůbec někdo je. Straky. Straky dorazil. Tak, ne, to není ozvěna, to já jenom si vždycky nechávám zapnutý tady svoje repráky, abych zjistil na Twitchi, jestli tam jede zvuk, jestli někde nejsme němí nebo potichu. A jsem zvědavý, kolik nás sem dneska vůbec dorazí, protože trošku netradičně v úterý, místo ve středu, ale pravděpodobně se z toho stane tradice, budu asi muset dneska párkrát zopakovat. Když tady zatím nejspíš nikdo další není. Tak, teďka jsem tady vlastně 2 týdny nebyl vůbec. Zdá se, že jsem trošku jako zaražený, nevím, jestli si mám s jedním člověkem povídat o tom. Přesně, člověk musí přijít. No já nevím, kde by se tohle to dalo jakoby nastavit ideálně. Já bych to tam klidně nějakým způsobem napsal. I když někdy to sám ještě nevím, třeba pár hodin před streamem vůbec, o čem ten den budem si jako povídat. A nějaká jako sáhodlouhá příprava ve chvíli, kdy pak přesně člověk dorazí a tady jsou dva lidi a z toho jeden jsem asi já. Protože si kontroluju na internetu, jestli všechno běží tak, jak má. Tak dělat nějaký delší přípravy na ty streamy nejsou úplně rentabilní, nebo jak by se to dalo nazvat. Asi jo, jako když to budu vědět dopředu, občas jsem to psal třeba na Discord, ale jak říkám, někdy to ani sám dopředu nevím, ani nevím, kolik lidí odsud, co tady jsou, tak na ten Discord chodí, aby si to přečetli, zdá se, že moc ne, protože jsem tam psal, že budeme vysílat v úterý a vypadá to, že tady stejně nikdo moc není a možná ani dneska nebude, ale s tím jsem tak nějak počítal, že to dneska bude trochu mrtvější. Pro mě to je hlavně proto, že jsem všechno předělával a přeinstalovával do nového setupu. A jo, klidně. V podstatě, jak jsi asi mohl všimnout, než dorazili ostatní, tak mám za sebou komplet nový background, protože jsem vlastně celou svoji pracovnu přestěhoval do nové místnosti. A Hořký, mám za knížku, pěkný. Henda! Předplatný na dobu 5 měsíců. Hořký. Tak i bylo, že oznámení fungují. Já jsem dělal tím doma takovou nějakou čistku. Ahoj, super, díky, jsem rád, že už jste tu dva. Vysvětluju, proč tady bylo teďka chvíli ticho. Já jsem sliboval nějaký video na YouTube nebo něco, ale vůbec jsem se k tomu nedostal. Protože v podstatě u mě probíhala čistka taková, kvůli práci jsem si potřeboval pořídit nový počítač, tak jsem ho přestěhoval v podstatě do nové místnosti. Takže vidíte, že tady jsem přestěhovaný do úplně nového prostoru. Za sebou mám takovouhle knihovnu, plnou fantasy knížek, Forgotten Realms, D&D příruček, deskovej her, tamhle na stěně a když uhnu, tak zaklínači, zaklínačský meče, prostě jsem si udělal takovou svoji fantazí pracovníčku, kde by se mi trochu štěstí mělo nějakým způsobem dařit něco tvořit. Ale přesně, Gergon Cave. kde by se mělo nějakým způsobem dařit něco tvořit, ale zároveň během toho prostě nahrnula se nějaká práce, natáhat jsem vůbec všechny ty věci. Já jsem získal, měl jsem na ruce takový ty nějaký na půl chytrý hodinky, nevím, ale potřebuji kvůli času, nevím, co všechno uměj, ale ten den jsem si schválně jako vynuloval kroky a přestože jsem všechny ty knihovničky jsem původně měl v obyváku, některý jste je viděli v některých mých videích, měl jsem je za sebou v pozadí a přenosit ty knihovničky, vlastně rozložit celou tu skříň, přenosit to sem do druhé místnosti a přenosit veškeré ty knížky, deskovky, všechno, co tady mám tady, jo, dneska můžu pohybovou kameru. Mám tady třeba takovýhle stůl na barvení figurek. Jo, takže přetáhat tyhle ty
barvičky třeba, jo, prostě tohle to komplet všechno, tak jsem si to měřil, kroky, a jsem nachodil po bytě, jenom z jedné místnosti do druhé, mezi tím je chodba, která má asi jako metr, 2 metry možná, tak jsem nachodil přes 7 kilometrů. Přes 7 kilometrů jenom tím, že jsem nosil věci z jedné místnosti do druhé. Takže jsem tady vlastně vybudoval takovouhle pracovnu, všechno jsem to přenosil, přetahal. A u toho jsem zároveň úplně jako nestíhal, vzhledem tomu, že několik... jo, tohle nebylo kvůli tomu, že bych se nudil. Byl jsem i pár dnů bez počítače, protože ten můj starý šel na vyčištění, pak než jsem si nainstaloval veškerý novej. Proto i ten dnešní stream je takovej testovací, jestli jako všechno funguje tak, jak má, jestli jede zvuk, jestli jede kamera, jestli jedem na Twitchi, jestli se mi tady objevuje chat, oznámení a všechny tyhle ty záležitosti. A podle jako přemýšlím, co s tím dál, co dál tímhle kanálem, tímhle streamem, co dál. Dneska mi přišel balíček od Imaga, takže se podíváme i aspoň rychlostky na nějaký nový produkty, abyste viděli, co vás tady dneska čeká. Ale zároveň si můžeme popovídat o tom, co třeba vy od tohohle čekáte, nebo protože já furt přemýšlím, já jsem furt tak jako na takový hrozný hranici. Jo, já jsem to chtěl dělat vlastně celý YouTube, celý svůj kanál, v podstatě pro zábavu, jenom poradit pár lidem nějaký tipy, triky kolem RPGček, a komu se to líbí, tomu se to líbí, komu se to nelíbí, jak to nebude sledovat. Ale postupně se tam vytvořila docela jako příjemná komunita, je to fajn parta lidí, spousta diváků, kterým to pomáhá, kteří z toho mají radost, kteří mě sledují na různých těch sociálních sítích. Takže se to jako někam to vyrostlo vejš, než jsem úplně jako plánoval původně, za což jsem samozřejmě rád, mám z toho radost, ale tím to zase přináší čím dál tím víc starostí a problémů. A ahoj, bráčio! Byl jsem rád, že tolik lidí zjistilo, že streamuji jiný den. To je dobře. Říkal jsem, že možná někdy zůstanu na těch útercích, tak doufám, že vám to bude většině vyhovovat a že budete schopni dorazit i v úterý na moje streamy. No a přemýšlím, jak s tím jakoby naložit, protože na jednu stranu jsem hrozně rád, že se to jako rozrůstá. Manfrus, vítej! True gentleman je, ty vás dorazilo najednou, paráda, tak to je super. A přemýšlím, jak teda s YouTubeovým kanálem dál, nebo nejen s YouTubeovým kanálem, celkově se svojí tvorbou. Jsem na tebe nahlas, tak si to stlum, tak si to někde stlum, když to budu mít stlumený já, tak budou všichni říkat, že jsem moc potichu a že mě neslyšejí a že mi šumí zvuk. Rozhodně je pro tebe jednodušší stlumit si zvuk v počítači, než pro mě to tlumit pro všechny. Si myslím teda. Přemýšlím, co s touhle svojí veškerou tvorbou, protože na jednu stranu jako mě to baví, ale na druhou stranu... na druhou stranu prostě to přináší starosti, problémy a zabírá to mnohem víc času, jsou to i nějaké povinnosti, třeba tyhle ty streamy prostě opravdu tady pravidelně každý týden ideálně bejt, mít na to vymezený čas. Teďka jsem začal řešit třeba i ty finance, co chodí z YouTube. To jsem jako netušil, protože přišlo období daňových přiznání, tak samozřejmě jako já přiznávám veškeré svoje zisky a hold z YouTube nějaký peníze přitekly, takže je přiznávám taky. Nešmelím to tady nikde na černo, nic takového. I z Twitche vlastně přiznávám, co mě kde kdo jakoby pošle. Ale problém je s tím, že jim to nestačí přiznat. Oni vám nasolejí ještě hromadu dalších věcí, co kolem toho musíte jako dělat za obstrukce. Takže já jsem třeba zjistil, že to nejde jako už úplně jednoduše účetně, když mi YouTube pošle peníze, jsou to peníze jako z Evropské unie. A v tu chvíli já už se musím přihlásit nejenom jako identifikovaná osoba na daňových, na finančáku, ale jako registrovaná osoba, což jsou nějaký papíry, už nemůžu podávat daňový přiznání jednou za rok, ale musím dělat nějaký přehled každý měsíc. A dokonce optimálně kvůli nějakému softwaru účetnickému, ve kterém se tohleto dělá, tak je pro mě optimální vlastně na to mít účetní a nějakou firmu, která tohle řeší, což jsem si teda jako sehnal, mám někoho.
ale standardně jako by jim člověk měl platit 500 měsíčně, jo, za jejich služby, jakoby. Což je sice hezký, ale pro mě to třeba znamená, že já, když se kouknu na své výdělky z YouTube, tak já tam mám jako průměrně asi 480 korun měsíčně. A to ještě mi to pošlou jako tak jednou za rok, když se to tam jako nahromadí na nějakou částku. Jo, takže veškerá moje jakoby snaha práce, když jsem si řekl, jako dělám tady jako x hodin nějaký videa, abych pobavil lidi, abych jim něco ukázal, něco je naučil a ve výsledku prostě zjistím, že ten stát vás ještě nakope do koulí a řekne jo, tak aby jsme ti jako dovolili, že ti ty lidi můžou poslat i 400, tak budeš měsíčně 500 platit nějaký firmě, která bude řešit účetnictví. Říkáš sakra? Jo, najednou zjišťuju, že jsem, říkal jsem si OK, tak prostě dám tam nějaký reklamy na YouTube, třeba mě to nějakou 100 korun měsíčně hodí pro radost, abych za to mohl koupit nějakou novou figurku, nebo časem třeba nový mikrofon, nebo něco takového. No, prostě, aby ten čas tomu věnovaný se nezaplatí ani zdaleka, jo, to o tom jako vůbec neuvažuji, řekl jsem prostě nějaká koruna navíc bude dobrá. A najednou zjišťuju, že jsem ještě v mínusu, jim to stojí x hodin práce, starostí, času, účtování a ještě jsem v mínusu potom. Takže ono ve chvíli, že člověk jako nedělá jednou za měsíc pro zábavu zadarmo, ale zas není na tom, na té úrovni, aby měl 100 000 sledujících a desítky tisíc zhlédnutí, aby vydělával 5 000 z YouTube každý měsíc a tu 500 mohl jako snadno platit, tak jsem prostě fakt na ty hloupé hraně, kdy to spíš hází klacky pod nohy. No, takže prostě z tohohle důvodu jsem byl tak jako, jsem na vážkách, přemýšlím prostě, co dál, co jo, co ne, jestli vypustit některé pořady, jestli se zaměřit spíš na něco jiného, jak přistupovat k tomuhle streamování. No, protože někdy si popovídáme, někdy jsme zkusili herní stream, někdy tady řešíme nějaký monstra, ta upíři vypadali, že vás jako hodně bavili, že to bylo zajímavý, někdy jsme tady probírali, zase už nevím, něco kolem natáčení, kolem filmu. No vždycky to jako někoho zajímá, někoho to baví, někoho to láká, ale furt ty počty jsou ještě takový malý a já zase nemám jakoby ve svém osobním životě tolik času, abych se tomu věnoval jako na maximum. Aby fakt člověk prostě streamoval čtyřikrát týdně, aby se to opravdu prostě rozběhlo, aby dával třikrát týdně video na YouTubeko, aby se s ním fakt jako vyhrál. Není to ani ta tematika těch RPGček tady nemá takovou komunitu, aby to mělo desítky tisíc jako odběratelů. Jo, to mě je jasný, já to prostě dělám pro těch pár lidí, kteří to baví, takže se chvíli přemýšlel, jestli se prostě nevykašlu na nějaký placený reklamy a na startovač, na Patreon, na všechny ty nesmysly. Jo, ono jako nějakou tu korunu to prostě přihodí, ale ten čas to stejně nezaplatí. Jsou to spíš drobný v rámci třeba toho filmu, co děláme ten Dark Knight, tak to jsou nějaký drobáky a spíš to přináší jako být starostí. Takže zatím jsem se nijak nerozhodl. Zatím jsem se nijak nerozhodl, ale jako jsou to věci, nad kterými jsem v průběhu těch 2 týdnů přemýšlel, tak jsem se s váma chtěl podělit o své myšlenky, kterým směrem se moje jako úvahy ubírají. A třeba si jako od vás něco vyslechnu, vaše názory, třeba co vás baví, co se vám líbí, do čeho bych se měl jako víc investovat. Předělat startovač, cestuje na dračák. A tak každá stovka měsíčně se hodí, to jo. Takže to někoho odradí. To je právě ono, jo, že já prostě jako pak už nestíhám ve svém čase se tomu věnovat všemu. No, protože člověk pak věnuje, nevím, třeba 6-8 hodin natáčení, stříhání nějakého videa, a pak ještě lidi držkou na internetu, že tam šumí zvuk a že je člověk blbě nasvícený a buchují to všecko. Jo. Do toho prostě Twitch, tady nějaký na YouTube nějaký předplacený členství, na Twitchi zase nějaký spolupracovník, jo, do toho nějaký emoty, do toho nějaký odměny i na tom startovači na Patreonu, abych hrozně rád těm lidem, co mě podporují, dal něco na oplátku, jo, na odměnu, za odměnu jako zpátky jim to vrátit, ale pak zase nemám čas to tvořit. Jo? A pak zase, když jsem další 10 hodin dělal nějaký speciální video pro patrony a bouknul jsem ho ven a poslal jsem ho 15 patronům a mělo to 2 shlídnutí, tak to je zase jako hrozně demotivující. Zase mě spousta lidí jako řekne, udělej tohle, udělej tamto, ale já to nestíhám.
Právě proto, že mi ty sociální sítě jako nevydělávají tak, abych se tím živil, že nejsem youtuber, tak prostě se musím živit normálně jinýma věcma, kterýma se živím, kterýma si vydělávám peníze a v tom volném čase prostě není moc prostoru na to dělat všechno tohle okolo. Jo? Věnovat se Twitchi, věnovat se tomu na Discordu, zase teďka někdo do toho, jsme tam řešili, jestli to je mrtvý server nebo není mrtvý server. Já nemám čas prostě oživovat Discord nějakýma diskuzema, jo? Když to tam prostě měsíc nikdo nic nenapíše, tam nic nenapíše, mě to netrápí. Ale jenom říkám, že mě pak ta hlava takhle, nebo ne hlava, ale že mě pak takhle šrotují ty myšlenky, jako co s tím, jak to uchopit, jak k tomu přistoupit. Třeba někdo z vás bude mít nějaký zajímavý nápad. Jo? Dlouho jsem přemýšlel, jestli jako nechat vůbec startovač, Patreon, donaty, je to hrozně moc, já bych to nejradši měl na jednom místě, třeba v tom startovači. Ale zase, jak tady to dám, nechám jenom na startovači, jak půlku lidí to odradí, protože chtěli přispívat na Patreon. Jo, jsou lidi, kteří mě, když bych zrušil startovač, nechal jenom Patreon, tak za sebou lidi psát, že to nechtějí platit v dolarech, že Patreon je v angličtině. No, vždycky se prostě najde skupina lidí, kterou to odradí, který víc vyhovuje něco jiného. Já jsem se furt snažil tak jako být otevřený, dát ty možnosti všem. A pak mě to hrozně zahlcuje. Jo, takže to jsou věci, co mě furt šrotují hlavou. Takže jsem otevřený nějakým nápadům. Ale Kumi, díky, vítej. Takže jsem otevřený nějakým nápadům. Jednáme teďka s Kubou Sýrem, který má mistry mystiky, jestli znáte jejich stream, tak ten je taky tady zná choda, tak třeba plánujeme, jestli udělat nějakou spolupráci, že by se tyhle úkoly trošku jako rozdělily mezi víc lidí, protože někoho, jako kdo by řešil zase jiné věci, by to bylo super. Jo. No jasně, no, kdo dělá ty sociálky prostě naplno, tak to tam je, no. A ono je, já vím, že si třeba hrozně rozbíjím svůj čas i tím, že právě se věnuju spoustu věcem, jo, že točím pořady v RPGčkách, zároveň tam dělám nějaký pořady na Photoshop, dělal jsem tam mezi tím Blender, dělal tam něco o natáčení filmu, jo, že sám jako si ještě tříštím to svoje zaměření mezi spoustu jiných věcí. Ale takový jsem prostě já, no, že dělám hrozně moc věcí a všecko mě baví a když se něco naučím, tak se o to chci podělit a chci to prostě dát lidem a říct, hele, mrkněte, takhle jednoduše můžete modelovat v Blenderu nebo takhle jednoduše můžete kreslit mapy ve Photoshopu a je mi líto nechávat si to všecko jenom pro sebe, ale pak si sám tohleto zaměření tříštím, já mám jenom v rámci blbýho PJ Craftu, prostě nějaký recenze na D&Dčkovský věci, nějaký teďka deskový hry, že děláme game time. Do toho dlouho jsem se nedostal k Minecraftu, což mě hrozně mrzí. Já ty figurky, co tady mám na stole, co jsem vám před chvilkou ukazoval, tak to jsou figurky, které mi tady ležejí 3/4 roku. A jsem neměl čas prostě barvit 3/4 roku figurky. Hrozně rád bych chtěl dělat Minecraft. Mám hlavě obrovský jako projekt, úplně úžasný, nádherný, jak tady se hrozně těším, ale není na něj čas. No, takže i v rámci PJ Craftu prostě nestíhám taháky, D&D produkty, Minecraft, RPG scénaristiku, jo, to jsme taky udělali 2 díly, teďka stejně čekám Sirien, až udělá něco dalšího, takže tam to nedrhne na mě, ale hrozně rád bych jako dělal všechno a nestíhám to, nesměl bych chrápat, jo, a po nocích bych musel tyhle věci natáčet. A to jsou věci, co mě furt jako lítají, šrotují hlavou, a je to takový náročný, jo. Takže jestli uvažujete někde o tom být youtuberem, tak do toho klidně běžte, ale počítejte s tím, že to je fakt jako časově náročný a že pokud se tomu nebudete věnovat na maximum, tak skončíte tak někde uprostřed jako momentálně já. A přitom já vím, jako, že nechci být youtuber, že tomu nechci věnovat prostě 5 hodin každý den těm sociálním sítím, aby se to rozjelo na to, že budu vydělávat 10 000 měsíčně prostě jenom z YouTube. Jo, já chci dělat tu grafiku, chci točit filmy, takže pracujeme na nějakých filmech a to jsou jakoby moje jakoby ty hlavní cíle. A tohle je takový jako vedlejší koníček a tím, že to prostě nějakou tu korunu vyhodí, tak to je fajn, potěší to, z toho radost. Ale nedělám to kvůli tomu a věřím tomu, že spousta lidí nechápe, takže pak jako mě píšou, že tohle bych měl dělat jinak, tohle bych měl dělat líp a říkám, že to je jedno. Jo, já to nedělám kvůli sledovanosti, nedělám to kvůli
kvůli tomu, abych byl slavný, nebo aby mě to jako vydělávalo peníze, nebo něco takového, vůbec ne. Mě to je fakt jako jedno, mě to netrápí. Já se jenom jakoby snažím pomoct prostě lidem, podělit se o svoje informace, které jsem nazbíral, načerpal. A vím, že jsem špatný v tom obchodování. Jo, dělat biznis, dělat si reklamu, propagaci. Jo, prostě vždycky něco vytvořím, mám z toho radost, bouchnu to ven a když si to ty lidi nenajdou, tak si to nenajdou. No, takže jako tohle to já moc neumím. No nic. Vrhneme se do našeho balíčku od Imaga. Aspoň to tady jako průběžně proložím, než třeba vy napíšete vaše myšlenky, co vás k tomu napadá. Tak první věc, která mě dorazila, je takováhle. No to nezavostří, že jo? Takovýhle balíček karet. Nevím, kdo to znáte nebo neznáte, ale je to hra Hobiti. A já mám už dvě. Mám základní verzi Hobiti, pak vyšlo rozšíření, ono je rozšíření druhá samostatná Dlouhý svátky. A tohle je nový rozšíření těmhle těm hrám, Hobitům. Je to jenom takovýhle balíček karet a budu na to dělat nějaký game time. Budu na to určitě dělat nějaký game time, protože si myslím, že to je skvělá hra, jako fakt vtipná, krásně vymyšlená, že to je jako celkem jednoduchá, rychlá hra, ale vtipný ty kartičky, docela zajímavý systém, jakým se to hraje. Takže přišli noví hobiti. Kdo znáte nebo hrajete, tak je na Imagu nový rozšíření, takže na to rozhodně mrkněte. Zajímavé je, že ty dvě základní hry, respektive ona je základní hra a pak jsou Hobiti Dlouhý svátky, ale každá ta část je samostatně hratelná. Buď můžete koupit obě, smíchat je dohromady, anebo můžete koupit jenom jednu z nich a můžete ji bez problému hrát. A tohle je rozšíření, který můžete přijat jedny z toho. To už samostatně hratelný není. To vám přijde bez pravidel, bez ničeho, jen takovýhle balíček karet zabalený figelitu. A prostě to zamícháte do nějakých z těch základních her. Ale myslím, že za to stojí, že to je fakt pěkná, vtipná hra. Je to docela dobrý kontrast proti tomu, co dělám normálně v game timeu, veškerý ty velký epický deskový hry. Teďka tam chystám ten Assault of the Giants, Útok obrů, což je vynikající hra. To je fakt pecka. Jsou k tomu nádherné figurky, tak na to se těším, to už mám natočenou. Teďka během mého stěhování se z místnosti do místnosti a z počítače do počítače jsem si někde omylem vymazal některé natočené věci, takže to musím natáčet znova, aby toho nebylo málo. Tak to taky občas brzdí, ale je to takový hezký kontrast, tahle ta hra k tomu. Taková rychlá, jednoduchá karetka. Myslím si, že ideální třeba v 5-6 lidech pro zábavu na nějakým nějaká party game, na Silvestra, nebo parta fanoušků, prostě fantasy, nebo nějakého takového žánru, takže si to docela užije. Tak. Dalšího? Klidně se ptejte na cokoliv, co vás zajímá. Jo, co mám v plánu dál? Já jsem sice tady teďka 20 minut vychodil nějaké svoje myšlenkové pochody, co se mi honí tak jako hlavou, ale jsem tady pro vás. Takže klidně se ptejte, pište jakýkoliv máte dotazy k čemukoliv z toho, co dělám. Já mezi tím budu dál třeba chrlit nějaké svoje myšlenky, nápady, nad čím ještě přemýšlím a uvažuju. Ale mezi tím budu určitě odpovídat na vaše otázky. Takže ptejte se. Kromě toho mě tady přišly dvě příručky Dungeons and Dragons. Takže v průběhu příští půl hodinky, dáme to aspoň do 10 dneska stream, ještě probereme tyhle dvě nové příručky. Jste zvědaví? Tipujte, schválně. Schválně si tipněte, který dvě příručky tady mám, který mi přišly od Imaga jako nový. Jedna je poměrně stará a jedna je úplně nová. Tak jsem zvědavý, jestli to někdo z vás uhodne. Nějaký dobrý tip. Teď první, co tam napíšete, tak se trefíte a bude po soutěži. Tak. Kvalita kamery. Kamera je furt stejná, ale je tady jiný úhel, větší vzdálenost a nová místnost. Úplně komplet nový pracovní prostor na fantasy tvorbu. Tak a kromě toho teda ještě jo, další myšlenka je, já nevím, jestli to jako mám prozrazovat tím od Wizardu. No přišlo mi to od Imaga.
Ale jsou to oficiální příručky k D&Dčku 5. edici, no, Wizardovský. Ale neposlali mi to Wizardi. Ještě tak slavný nejsem, aby o mě nějaký Wizardi vůbec tušili, že něco takového dělám, jako je J-Craft a podobné věci. A totiž momentálně už pracuju nějakou dobu, už několik měsíců na takovým dost velkým projektu kolem RPGčka, ale furt se mi ho ještě nechce prozrazovat. Ale je to zase věc, která mě samozřejmě požírá spoustu mého času, ale podílí se na ní i několik dalších lidí. A myslím si, že pokud se nám to podaří dotáhnout do konce, tak by to mohlo být pecka. Takže to je vlastně další projekt, na kterým pracuju, který jsem si vymyslel na sebe, ušil jsem si sám na sebe boudu, ale myslím si... dokončím myšlenku. Myslím si, že když se to podaří a začneme to jako propagovat ven, takže byste z toho mohli mít radost. Kyrie, vítej, ani jsem netušil, tady jsi dneska s náma. Ahoj, já. Rád tě vidím, nebo čtu tě. Nebyl skromnej. První komunitní damage control rozhovor od šéfa D&D dostal kanál, co je menší než ten tvůj. No vidíš, tak to je hezký. Já jsem skromnej. Ne moc, ne ve všem, ale občas, jo. Komunitní... Protože vedou tři černý hobiti. Volnější chvíle, jo? Tak o tom mi povídej, tyjo. Tu já nemám už hodně dlouho. Tak Henda se ptal kvůli hádání. Jo, jo, jsou to oficiální příručky od Wizardu. Ukážu vám zadní strany. On trošku matně. Ne, na druhou stranu, já se furt... Tak, takhle. Tak, Monsters of the Multiverse to nejsou. Ani jedno z toho. Ani jedno z toho nejsou Monsters of the Multiverse. Ale Sirene, když už tě tady mám, já toho využiju. Jeskyně a draci první dny hrdinu. Co to je? To je nějaká nová příručka, která vyšla k jeskyním a drakům, o ty jsem ani já neslyšel. Ale když už tady Sirene mám, tak se tě zeptáme já rovnou, kdy bude další RPG scénaristika. Takže tam máme připravený ještě třetí díl. Vím, že máme RPG scenaristiku ještě třetí díl, který můžu zpracovat, ale čtvrtý, myslím, říkal, že ještě není vyčištěný. No počkej, hned co ji natočím. Třetí díl já vím, že máš opravený a vyčištěný a ten můžu natočit, ale já s tím tak jako čekám, abych pak měl zase ještě prostor, než doděláš ten čtvrtý díl. Takže jak jsme na tom se čtvrtým dílem RPG scenaristiky? Ta už je jaký hotová, čistá, opravená? Nebo na ní ještě pracuješ? Nebo čekáš, až udělám trojku, abych vyvíjel tlak na tebe, abys udělal čtyřku? Co z toho? No scenaristiky je, myslím, 22 nebo 23 dílů v tuhle chvíli. Ale Sirien postupně čistí a zahlazuje, doplňuje, upravuje podle nově nabitých zkušeností a znalostí. A já natáčím videa RPG scénaristiku podle těch už čistých. Tak, s kým ještě záleží, než já začnu natáčet? Jo, to je možný. OK, tak já začnu dělat trojku, ale furt ještě mám tahák na druida. Furt mám v hlavě tahák na druida. Tahák na druida potřebuji udělat. Potřebuji udělat třetí díl RPG scénaristiky. Chci udělat ten minicraft s jedním fakt luxusním zajímavým projektem. Kdy to mám stíhat všechno? Kdy to mám všechno stíhat? Tak, ale je pravda, že tohle z toho RPG scénaristiku jsem odkládal já, protože jsem čekal, až budeš mít, abys měl vždycky jakoby jeden díl náskok. Takže jsem čekal, až udělá čtyřku, že já natočím trojku, abys prostě tam měl nějakou rezervu. Ale pokud si takhle věříš, tak já se vrhnu do ty trojky. Ty hlavně říkali, že ta trojka je hodně dlouhá, viď? Tak to bude zajímavý. Na nějaký nový témata. No jasně, per to tam, však to vydáš později, ale lidi si to přečtou třeba dřív. A nebo když mě řekneš, že mám to téma jakoby zpracovat třeba videjně,
dřív mediálně, tak to tam šoupnu, no. Typologie scéna, způsob zacházení s nimi. Efektivně nejdelší díl scénaristiky vůbec, tak to je výzva. Takže já jako fakt, mě by se líbilo se tímhletím živit, jo, RPGčkama. Mně se to líbilo, měl bych čas dělat všechny tyhle ty věci. Bylo by to super, ale na to úplně v České republice nejsou podmínky, no, si myslím. Tady není tak široká komunita, aby něco takového člověku zajistilo živobytí, takže to skutečně musí dělat ve svém volném čase a pak to takhle trpí, pak to taky takhle vypadá. Popsaný zvlášť. Já udělám nějaký výcuc. Výcuc RPG scénaristiky. Není no, full-time RPG tvorba není dost velká tady. A tak ono by to asi nemuselo být jenom RPG tvorba, že to dali se zapojit jakoby fantasy knihy a třeba počítačové hry fantasy. A jako kolem toho fantasy jako takovýho RPGček, D&Dčka, Jeskyní a draků by se asi dalo vytvořit něco, nějaký merch, nějaký produkty, jo, ale musel by tomu fakt člověk věnovat prostě maximum, rozjet to jako podnikání, jako biznis a pořád ještě je na několika frontách. Jo. Opravdu vyrábět produkty, psát knížky, dělat příručky, točit videa, všecko. A na to ani já nemám kapacitu a hlavně to není opravdu to, čemu bych se chtěl věnovat. No nic, prozradím vám teda první z těch dvou příruček, kterou tady mám. Která bude první? Kterou mám vzít první? Aha. Tak já vezmu tu starší. Dragonlance, no vybral, že byste ještě moc jako netypovali zatím, takže možná se jako začnete víc typovat. Dokázalo RPGčka má být pět autorů, pokud je vzájemně rozdílní, ale komplementární. Teď nevím, co tím myslíš. Já si myslím, že by se bylo schopný tady živit RPGčkama pět autorů, pokud by spolupracovali. který by spolupracovali a tvořili by společně třeba pro jednu hru něco jako neustále, tak tam si myslím, že by měli nějakou šanci. No. Tak, starší mám vzít první. Tak starší je ještě mnohem starší než Spelljammer. Ještě vám poradím, jo. Není to ani jedna z těch dvou příruček, tak jsem na ní ještě nedělal žádný video. Takže pokud typujete příručky, na který jsem video dělal, jako je Dragonlance, Spelljammer, tak na ty už videa jsou. Takže ty to rozhodně 100% nejsou. Monsters of Multiverse jsem taky dělal už rozbor. Je pravda, že na ten box, ne na samostatný, ale rozbor jsem dělal. Tohle jsou, no, jedno je úplně nová. Jak vám poradit? Jedno je hodně stará věc a jedno je úplně nová, ale je to revize starý. Tak. No, jak říkám, jasně, museli by toho jet na několika liniích, přesně. Online obsah, PDFka, YouTube, Patreon, přesně tak, nějaký Kickstarter. Museli by prostě toho dělat hafo. Ale jako reálný to asi je. Ale fakt by, podle mě by to musela být, podle mě by to fakt musela být jako parta 3-4 lidí, který by tomu věnovali prostě normálně full-time job, 8 hodin denně, všichni čtyři by se scházeli v jedné kanceláři a makali na tom. Jo, tak pak si myslím, že by to reálný bylo. Tak, ano, Henda Straky, trefili jste se. Přesně tak. Tyranie draků. Spojený, revize. Přesně tak, mám ji tady. Nějak nastavit, aby se neleskla. Takhle, třeba. Jeden Patreon, no jasně, tak Patreon by vydělal peníze na jednoho, YouTube by pak musel vydělat na druhýho, prodej merče by musel vydělat na třetího, prostě musel by to být spojený ty, no.
A tím, že by na to byli všichni a každý by se věnoval některé ty částky, tak těma společnýma silami třeba byli schopni rozjet nějaký biznis. Ale můj plán to rozhodně není. Ale trefili se správně. Příručka je teda spojená tyranie draků. A zatím musím říct, že z toho mám radost. Dneska jsem to rozbalil, takže ještě jsem neměl často nějak jako pečlivě studovat. Nicméně, ten obrázek je peckovej. To je fakt nádherný, epický obrázek dračí královny. Dračí královny Tiamat. No. Nevím, jestli tam uvidíte. No, fakt jako hezky zpracovaný. Ten se mi hodně líbí. A co se týká toho vnitřku, tak až uvidíte můj rozbor, budu na to určitě točit video, tak tam udělám rozbor, jak hodně se odlišují od toho původního starého vydání, ty nové verze. Takže co jsem prolistoval, tak kapitoly tam jsou v podstatě stejný, budou tam stejný CPčka, stejný mapy, hratný retard tady je. Jo, takže jakoby tohle všecko si myslím, že tam bude z 90% stejný, ale jsem zvědavý právě, jaký tam jsou změny. Třeba někde nějaký jiný obrázek, nebo změněná příšera, nebo něco takového. Ale ty jedny knižce to není špatný. Sám nechápu, proč to tenkrát vydávali ve dvou, ještě takových hubených. Klidně to mohli nechat pohromadě. A oni tenkrát to vydali jako v jednom boxu. Jo, to zase jako vím, že vyšlo nějaký speciální vydání kompletní Tyranie draků. A uvidíme, jestli tady třeba mají toho, mají nějak upravený monstra na konci. Jestli ty jejich stat bloky jsou vyčištěný podle nových verzí. Nejsou. Ha. To můžu říct už na první pohled, že to nerefreshovali. Ale radši to pak ještě ověřím. Ale chybí tady ten zdatnostní bonus, co býval v těch pozdějších verzích. Takže už podle toho zdatnostního bonusu je vidět, že to vypadá, že to jsou ty starý původní, že to fakt jenom spojili dokupy, ale třeba statbloky nepředělávali. Ale radši to pak porovnám v tom videu. No jo, tak možná tam zase něco vymysleli, nějaký nesmyslný ten. No, aby to nebylo kulturně problematické, nebo nevím, jak to nazývají. Ale co se mi líbí, tak na konci je dodatek E. Dodatek E. A to je concept art. Tady je fakt nasázená hromada v obrázku nějakých náčrtků. Tak se učím trefovat tuhle kameru, to bude paráda. No. Hromada obrázků, dřív tam bylo něco málo, ale spoustu nich jsem nikdy neviděl a vypadají naprosto skvěle. Haha, tohle je hustý. Jo, vy to možná stejně neuvidíte. Tady nějaká mrtvola rozplácnutá na dlažbě. No, uvidíte v recenzi. Počkejte na recenzi. Takže tyhle ty obrázky na závěr, ty jsou fakt peckový. Jsou krásně zpracovaný. Toho mám radost. Nějaký zelený drak kamenného trůnu. Takže to je dobrý doplněk, co tady je navíc. Krásná maska dračí královny rozpracovaná, různý ty náčrtky a tak dále a tak dále. Krásný letohrad to je nebo hlubina, to je zlatený. Jo, chrám dračí královny tady mají rozkreslený. Paráda. Takže jako vizuálně rozhodně super. Jo, pokud byste někdo chtěli hrát Tyranii draků, tak doporučuji určitě koupit si už tohleto nové vydání. A nějaký rozkreslený draci. Protože je fakt skvěle zpracovaný a uvidím ještě, potom to fakt porovnám stránku po stránce těma starýma příručkama, jak moc se to změnilo od toho původního originálu. Takže ano, někteří z vás trefili nová Tyranie draků, respektive nové vydání Tyranie draků. Tak. Nějaké další dotazy? Ještě tady mám jednu příručku, můžete dál typovat.
Tahle je hodně stará. Zkusím najít. Když já vám řeknu rok vydání, tak už to dohledáte. Tak jenom plácnu od boku. Je nějaký 3-4 roky stará příručka. Ať to neříkám přesně. Ale ještě jsem mi ji nedostal do ruky a myslím si, že to je poslední z příruček v D&Dčku, který doposud vyšly, která mi chybí. Takže tímhletím bych to měl mít možná kompletovaný. Konečně. Po mnoha letech, co jsem se do D&Dčka pustil, tak se mi podařilo si zkompletovat veškeré příručky. A mám z toho docela radost. Teďka ještě všechny odehrát ty dobrodružství. To bude horší časově. To bude časově horší. Tak, co dalšího by vás zajímalo? Zaházejte klidně nějaký nápady na to, o čem dělat další streamy. Jako v hlavě mám jedna z věcí, která se mi líbí u streamerů, který dělají něco, co je baví, takže streamují to, co je baví. Třeba ty hry. Ale přijde mi to takový hrozně zvláštní. Přijde mi to zvláštní. Pardon. Oh. To víte, COVID. Ten je dneska všude. Přijde mi takový zvláštní, jako asi mě to bavilo, nemám problém, když hraju nějakou počítačovou hru, jako jsem hrál Diablo nebo Zaklínače, nebo bych chtěl zkusit ten nový Baldur's Gate, tu trojku, tak prostě k tomu zapnout stream a koukejte se, jak hraju. Problém by to asi nebyl, chápu, že tímhle způsobem spousta lidí nahání desítky a stovky hodin streamování, protože pravda, Wild Mount jsem nedělal, ale není to ona. Wild Mount jsem nedělal, ten jsem si koupil, zvlášť se ten, nekoupil jsem si ho, dostal jsem ho k Vánocům, takže ten jsem ještě nedělal, ale není to ta příručka, kterou tady teďka mám na stole, ale dobrý tip. Dobrý tip. Wild Mount je možná, kromě tyhlety, co tady mám nový, tak je Wild Mount možná jediná příručka, kterou jsem ještě nedělal. Jinak všechny ostatní by snad měly být zpracovaný. Já mám tady připravený ten nový starter set, který už mám natočený, jenom jsem ho se k němu nedostal, abych to sestříhal zatím. Takže je tu ještě nový starter set, ale to ani ten není to, co mi teďka leží na stole. Jo, Ravniku jsem dělal. Ravniku jsem dělal. Takže otázka je, jako mě by to třeba bavilo, když dělám nějaký malování, kreslení, tak u toho můžu zapnout stream. Můžu zapnout stream, když hraju nějaký hry, třeba ten Baldur's Gate se do toho podívá, to by mě jako i bavilo, ale nevím, jak by to bavilo vás. No, protože já za sebe vím, že mě jako nebaví koukat na to, jak hru hraje někdo jiný. Takže nevím, jestli by to pro vás vůbec jako mělo smysl, kdybych streamoval takovýhle věci. No, proč by vás jako mělo bavit koukat na to, jak já hraju Zaklínače? Pokud jo, tak můžu, já s tím problém nemám. Pro mě bude jednodušší vymýšlet témata streamu, prostě budu pařit Zaklínače a bude vyřešeno. Ravenloft jsem dělal, když vyšla ta krabicová verze ve tvaru rakve. Ale otázka je, jestli by vás to bavilo, jestli to vůbec má smysl, že jo? A straky správně. Právně Acquisition Incorporated. Poslední příručka do mé sbírky, která chyběla. Tak, a teďka mi ještě prozrať, co to vlastně je. Protože já zatím jsem taky, jak říkám, přišlo mi to dneska odpoledne, takže jsem ještě neměl moc často ani otevřít, jsem tak jako zběžně prolistoval. Vím, že to je v nějaký spolupráci s někým zvenku, s někým externím. Myslím si, že to je nějaký stream, ne? Acquisition Incorporated, že něco takového někdo streamuje. No, nějaká předloha k tomu je, ale já nevím, co to je za předlohu, jestli to je stream, nebo co to je. YouTubeový kanál. Penny Arcade. Jo, to je ono, no. Je to nějaký YouTubeový kanál, ale jinak vevnitř to zase není tolik tak moc.
Jo, jsou tady nějaký nový monstra na konci. A pardon, my smrkáme se. No každopádně na to budu muset mrknout na ten YouTubeový kanál, abych, až budu dělat tu recenzi, tak abych viděl, o čem mluvím. No, minimálně ten kanál projdu, třeba mrknu na nějaký jedno, dvě videjka, co tam budou mít. Takže vám rozhodně dám vědět, o co se jedná, jestli má vůbec smysl jako se na to koukat nebo ne. Každopádně v této příručce toho nenajdete tak moc o nich, si myslím. Protože když jsem tak jako prolistovával, tak tady pár stránek nějaký úvod. Potom se tady baví o tom, o růstu nějaký franchízy. Pak tady jsou nějaké možnosti pro hráče, což je spousta nových zázemí, ale pak tady jsou nějaký typy k jednotlivým rasám, jak je hrát. Je tady jedna nová rasa, k povoláním, jak je hrát. A je tady jedna nová rasa, Verdan nějaký, pár nových kouzel, pak nějaký frakce, ale od 79. stránky až do 195., takže nějakých 100 stránek je dobrodružství. To by mělo být od 1. do 6. úrovně. A pak tady jsou nějaký... Dopak tady nějaký rozpracování ty firmy asi, možná. To jsem ani neviděl, tenhle dodatek ještě. A pak tady jsou samozřejmě nějaký monstra, nějaký vehicles, no, povozy, auta, dopravní prostředky a pak nějaký cetky. Rozhodně to bude zajímavý, rozhodně to bude netradiční příručka, jsem hodně zvědavý, co se v ní vlastně najde. Jo, ten dodatek A jsou v podstatě NPCčka z té firmy zřejmě. Jo, to jsou NPCčka jenom. Takže většina toho je prostě dobrodružství. A pak nějaký NPCčka, monstra, kouzla, magické předměty a takové věci. Ale nějakých prvních 30-40 stránek je právě jakoby o nějaký ty biznise. O firmě, o biznisu, jo, a takové záležitosti. Tak toho tady nějakých těch 30 stránek asi bude. Ale rozhodně potom není celá příručka, jo. Abyste si mysleli, že to bude to stránková příručka o vedení firmy ve světě Dungeons and Dragons. A jestli se nepletu, tak se to odehrává na Faerunu. Ve Forgotten Realms. Pokud by vás to náhodou zajímalo. Na mečovém pobřeží. Jo. Nápady a quest podnik. No jsem rozhodně zvědavý. Myslím, že to bude hodně zajímavý, že zase z toho vytáhám jakoby spoustu nápadů pro svoji hru. Nevím, jestli bych to hrál jako celý dobrodružství, ale uvidím. Třeba bude dobrý. Jsem na to zvědavý. Jsem na to zvědavý, že musím říct, že teda to, co se týká jakoby externích věcí, tak to jsou výborné záležitosti. Jo? To, co vyprodukovali Critical Role, Netherdeep, Wildemount, jsou nádherný příručky a ten jejich Tal'Dorei naprosto fantastický, musím říct. Jedna z nejkrásnějších příruček, co jsem kdy viděl pro jakýkoliv RPGčko. To je pecka. Některé postavy z těch lidí jsou už kanon postavy Faerunu. Jo, no vidíš, tak to se ke mně nedoneslo. Je pravda, že já o Faerunu zase tak, jako, nemůžu říct, že toho zase tak moc nevím. Jo, vím to poměrně dost, ale většina těch informací pochází spíš jakoby ze starších zdrojů. No, protože mám načtenýho Salvatoreho a snažím se dočítat jakoby další knížky, co vycházely tenkrát, když byla venku třetí, 3,5. Edice. No, takže nějaký Harfeníci a Hlubina a tyhle ty věci. Takže jako jestli teďka některý z těch CPček jsou kanon, tak já to netuším. Když asi jo, ve chvíli, kdy se objeví v nějaký oficiální příručce, tak už to asi prostě oficiální bude, no. Tak už to asi oficiální bude.
Každopádně to jsou věci, na které se můžete těšit v příštích měsících. Doufám, že v příštím měsíci, ne měsících, že to do konce března stihnu. Takže já to vždycky navalím hrozně moc. Ale do konce března tyhle dvě příručky bych rád udělal, protože teďka by měl být na cestě nová příručka Golden Keys, ne, Keys from Golden Vault, nebo něco takového, prostě klíče ke zlatému trezoru, což by měla být příručka zase antologie dobrodružství, a měly by to být nějaký heisty, takže nějaký krádeže, loupení a tak, jako vyloupit kasino a podobně. Tak na to jsem hodně zvědavý, to bych jako taky rád skihnul, získat během března a v dubnu na ní udělat recenzi, ale potřebuji dodělat ten starter set, potřebuji dodělat tahák na druida, potřebuju dodělat tu RPG scénaristiku. A začít ten minicraft. Tak. Je toho moc a člověk má hrozně málo času. Je to hrozný boj, neustále vybírat, co jo, co ne, čemu se bude věnovat. A pak neustále odkládat, posouvat prostě to, co se nestihlo. Je to hrozný. A nejhorší je, když jako člověk zase zaseká na nějaké jako jednoduché věci. Třeba jako tahák na druida. Abych měl už dávno hotovej. Takhle, prostě připravím si ho, většinou zabere tak 2-3 hodinky přípravy, sednu, hodinku a půl natáčím, 3 hodinky to stříhám, video hotový. Ale mě vždycky na těch tahácích nejvíc zaseká ta úvodní scénka. Těch blbejch 5-6 vteřin na začátku videa v kostýmu. Jo, u Barbara jsem tam nic neměl, u Barbara jsem tam měl jako jenom ten meč, Barbara Konana. A kde tady mám mimochodem na zdi? Ve své pracovníčce. Meč Barbara Konana. Kdo nevíte, z jakého to je filmu Meč Barbara Konana, tak se styďte, abyste si to hnedka pustit. Ale doufám, že takový nevzdělanci se tady nevyskytujou. Tak. Barda jsem měl akorát kostým, ale pak jako jsem něco vymýšlel. No jasně, tak vysrat se na to můžu vždycky. Nemusím šaškovat, jak Ginny, lidi to chápu. Ale tady na se říkám, mě tam ta háku bavila vždycky prostě vymyslet ten kostým, vymyslet nějakou kratičkou scénku. Byl to způsob u bojovníka třeba, jak si vyzkoušet práci se zeleným plátnem s novýma efektama. Jo, co jsem pak chtěl použít v seriálu Temný časy. No, je to prostě pro mě zase praxe natáčení, to je to, co mě na tom baví nejvíc. Tohle natáčet, jo? Natoč něčí zvíře s tím, že to je druhý. To je jaký dobrý fůr. Jo. No vlastně, jakože ve srovnání jako práce versus jako výsledek, to je úplně jako nesrovnatelný, ale to je to, co mě tom fakt jako bavilo nejvíc. To mě baví, prostě vymýšlet kostým, hrát nějakou roli, udělat k tomu nějaký efekt kouzla nebo něco takového. No, to jsou věci, které mě baví. To je to, proč jakoby tohle dělám, proč natáčím věci. No, takže bez toho... Ale to jsou ty věci, které mě jako pak nejvíc zdržují a zasekají. No, protože jako když 3 hodiny stříhám video, tak hodinu z toho mě zabere jenom tato úvodní scénka 10-vteřinová. A potom mám za hodinku se stříhat ten zbytek, když to je dobře natočený a není tam moc přeřeků a chyb a věcí, co potřebuji vystřihnout, protože kejkám, sprkám a podobně. No. Je to jakoby ono, že člověk už chce zase jakoby ten kanál někam posunout, aby to nebylo jenom, že zapnu kameru a já vám můžu dělat tahák na druida tady prostě během streamu, tady pustím webovou kameru, zapnu mikrofon a otevřu tady pravidla na druida a můžem si projít druida, ale jako to je hned, to můžu dělat bez přípravy, jenom tady společně přečtem pravidla, stejně jako jsme dělali třeba pravidla na boj nebo na magii. Ale to si já říkám, že něco, co může udělat každý. Na tom není nic zajímavého, nic speciálního, takže prostě chtěl jsem ty svoje videa na tomhle kanálu posunout někam trošku dál, aby byly o něco lepší, aby tam bylo něco zajímavějšího, aby tam bylo něco lákavějšího pro lidi. Nějaký ten kostým, nějaká scénka, trošku humoru. No.
Ale zabírá to víc času, trvá to díl, delší dobu se k tomu nedostanu. A to je neustálý koloběh života. To je prostě to, co jako furt zasekává a proč se pak jako někdy já zasekávám, že se mi vlastně do toho ani nechce. Protože pak opravdu člověk jako stráví x hodin takovouhle prací pro lidi, dává to zadarmově na internet a pak čte komentáře debilů, který prostě tady ti šumí zvuk, tady máš blbý obraz, tady máš hnusný tohleto, já bych to dělal jinak, já bych to dělal tady, tady to nedělej, tamhle to udělej, měl by se víc věnovat tomuhle. Ty vole lidi, prostě co udělám, dám to ven a jestli se vám to nelíbí, tak to nekoukejte, to je celý. No. No a to je nápad Sirene. Bouchnou tam nějakou holku v plavkách. To jo, no. To by přilákalo lidi. To, mě jako, to je pro mě nejvíc nasírající a demotivující, že já se tady můžu posrat, strávit 10 hodin na práci. To je ono, jo. Prostě člověk tady stráví 10 hodin přípravou, prací, kostýmama, stříhají hodiny všeho možného a pak tady máme 7 diváků. Video má 200 shlídnutí. Nějaká kráva v podprsence si prostě zapne stream, dá tam nějaký as něco, začne volizovat mikrofon a má desítky tisíc prostě lidí, co ji sledují. Ty vole, to chci taky. Takhle minimální námahou mít takovou sledovanost. Ale ne, jako ne, nechtěl bych to dělat. Fakt bych nechtěl jako být holka, která jako v podprsence volizuje mikrofon a tím si vydělává. Ale hrozně mě to ubíjí. Jo? To opravdu jako jak je pro někoho jednoduchý v podstatě vydělat prachy a někdo jiný se může jako sedřít z kůže a stejně mu to nepomůže. To se dokonce rýmuje. To bych si dát na tričko. Jmenovej merch. Ty krása, jo? A tohle ve všem, tady i na YouTubeku, jo? Prostě mě to tam vždycky jakoby neštvalo, jo? Mě to jako jedno nezávidím. Ale je to demotivující, když pak opravdu člověk vidí, jak někdo prostě udělá úplnou kokotinu a má tam prostě desítky tisíc chlídnutí s minimálním úsilím a někdo jiný, já to nemyslím sebe, jo, myslím jako spoustu jiných lidí, který jako makají, dřou, tvořej prostě něco inteligentního a ta zpětná vazba prostě nulová, jo. Tohle mě fascinuje, no, že někdo prostě, no třeba obdivuju ty lidi, kteří dělají rozbory a recenze filmů, koukám třeba občas na Medojeda, který je vidět, že to má zpracovaný, že fakt nad tím přemýšlel, že tam má nějaký humor vložený, že tomu rozumí těm filmům, že tomu prostě musel věnovat tu přípravu, že to musel natočit, že tam musí vkládat ukázky z těch filmů, že zatím je kus práce, jo. Tohle je super, když jako někdo něco takového dělá. A i on si ty svoje jako lidi zaslouží, co ho sledujou. Ale pak přesně přijde nějaký jeliman, který jako udělá kulový. A jo, tohle já prostě nechápu v té dnešní moderní době. Ale mě tady jako nechci dělat, mě by to nebavilo. Já vím, že bych tím třeba jako zvednul sledovanost. Ale Mě by to jako ne... A jak si zase... Nechci, že bych si za sebe styděl, jo, ale prostě, nevím, připadám si, jak když dělají prostě z lidí debily na těch sociálních sítích, jo. Když nevím, otevřu Facebook, tam se objeví fotka, nalevo Harry Potter, napravo Gandalf a pod tím dejte srdíčko nebo palec nahoru, komu víc fandíte. Prostě to je úplně k hovnu. Nikoho to nepobaví, nikoho to jako nijak nepoučí, není to vtipný, jo, nedělá to jako vůbec nic, ale desítky tisíc lidí, jak debilové, na to prostě klikají.
A dokonce ani tu stránku nezajímá, kdo z nich to vyhraje. Oni jim prostě chtějí, aby někdo lajkoval ten jejich příspěvek, aby oni prostě jako měli větší dosah na těch sociálních sítích, ten organický, jo. Prostě, no, stupidita. No. Já nesrovnávám nesmysly. Já jenom jako říkám, že některé věci mě fascinují, jakou mají sledovanost s minimem úsilí a jiné věci, které by si jako tu sledovanost zasloužily, protože stojí spoustu práce, tak to jako by ty, tam ty výsledky nejsou. Jo? A je mi jasný, že nemůžu srovnávat Facebookový příspěvek se streamem na Twitchi nebo s YouTubeovým videem. Já to nesrovnávám mezi sebou. Jo? Ale a ani nesrovnávám jako třeba žánr. No. Ale tak jako mě jde jen o to všeobecné srovnání toho, jak jakoby nulový úsilí s dementním obsahem může mít takový úspěch. To mě děsí na ty dnešní společnosti, jo? Mě děsí, protože to je přesto pak přesně vede k tomu v rámci kinematografie, kdy na kvalitní film jde do kina 5 lidí a dementní třetí díl Bavouřesku je vyprodáno, protože prostě ty lidi jdou prostě jak to říct, já nechci urazit ty lidi, kteří na to koukají, ale že jakoby ta nižší kvalita má větší úspěch než to, čemu lidi dají tu práci. A jak to popsat, no. Jde na filmech, jo, prostě když někdo udělá něco luxusního, myslím na těch blockbusterech. A přitom jsou věci, které se zaslouží a které pak ten úspěch mají. No, ale třeba Marvelovky to začaly brutálně flákat, ale už mají zase takovou značku, že už je to asi moc netrápí. Já myslím, že to jako není něco moderního, nového, že něco takového asi existovalo vždycky. Ale nějak jako, nevím, mám strach, že to je čím dál tím horší. Právě těma různýma sociálníma sítěma, jo, já vím, že můžu natočit videa, které by měly sledovanost, virály. Že bych tam ze sebe dělal debila a byl by to nějaký přesně nějaký fekální, stupidní humor a něco takového já dělat nechci. Tak se hod musím smířit s tím, že tady dělám videa, o kterých se snažím lidi poučit, něco je naučit, něco jim vysvětlit, něco jim ukázat, nebo je nějakým způsobem pobavit možná inteligentně. A že prostě tu sledovanost mi nebudu. No. Musím se smířit s tím, že nejsem holka v plavkách, co valizuje mikrofon. Toxický. No, to je právě ono, no, že dneska dementní humor, fekální humor a toxický streamy, že prostě jakoby mají tu největší sledovanost a největší úspěch v podstatě. Čím vulgárnější budeš, tak tím víc lidí tě bude sledovat a budou se tím bavit. Jo, já taky vím, že na mém YouTubeovém kanále největší sledovanost má moje recenze na Dračí hlídku. A že to vůbec nebylo myšlený tak negativně, jak to asi vyznělo. Vůbec jsem nechtěl, aby to bylo nejsledovanější video, protože tam něco kritizuju z velké části. Ale vůbec ne. Ale je, protože prostě lidi baví, když někdo někoho kritizuje. Ale proto já to nedělám, nebo ani nechci dělat. No, tomu to vede, že lidi začnou vidět perspektivu trošku jinak, depresivně. No a hlavně některý lidi uvidějí, že to funguje, založí si vlastní kanály a taky to postaví na tom, že budou kritizovat a hejtovat. Já úplně nechápu ty dementy, který mají postavený kanály na tom, že prostě jakoby šikanují psychicky někoho jiného. Jo, je prostě on si pustí nějaký YouTubeový video a jeho video je o tom, že se směje tomu druhému člověku na tom videu. Prostě
To už tak jako musí mít v hlavě něco hodně špatně. Jo, abych jako si pustil nějakou 12-letou holku, která se na YouTube o něco snaží, a abych si z ní dělal legraci. Abych ji ponižoval, strapňoval, zesměšňoval, jako na tom si postavit svoji kariéru. Jako to fakt prostě... To ten člověk jako opravdu musí být. Jako... Musí to být v hlavě nastavený trošku jinak. No. Víš, to je možná plácám jen tak na prázdno, že spíš povídáte mezi sebou. Ale to nevadí, povídejte si, já si to aspoň přečtu. A dá se nehejtovat, prostě dá se to ignorovat, jo? Prostě... Já ke všem těm věcem přistupuji tak, jako, že buď se mi to líbí, tak to pochválím, nebo na to nemám žádný názor, jako neutrál, prostě OK, tak jsem to zkouknul a zase jsem na to zapomněl. A pokud se mi něco nelíbí, tak to prostě nesleduju. Jo, a nemám potřebu to sledovat a začít to rovnou kritizovat. A neříkám, že nikdy, nikde, jo, taky jsem se někde k nějakým jako věcem třeba vyjádřil na internetu, jsem připsal nějaký komentář, něco mi přijde hloupý, nebo dračí hlídku jsem prostě rozebral, řekl jsem, které věci se mi tam nelíbějí. Stejně tak, když jsme tady dělali nějaký stream a já jsem tam rozebíral prsteny moci, tak jsem řekl, které věci se mi tam nelíbějí. Jo. Ale nechtěl bych na to mít postavenou prostě kariéru youtubera na tom, že prostě někoho ponižuju a strapňuju. To mně přijde jako opravdu hodně hloupý. A klidně se ptejte i někdo jiný, než jenom Sirin se Strakým si zatím popovídají. Nechtěli byste to přenést na Discord, aspoň tam bylo trošku živo. Aspoň by tam neměli lidi problém s tím, že tam máme mrtvo, že si tam málo povídáme. Málo si povídáme na Discordu. My si o to pokecáme tady, nebo vy mezi sebou. Ne, ale klidně pište. Tady tyhle věci jdou mimo mě. Já jsem doktora Hu vůbec nesledoval, nemám tušení, kdo je Mše U a podobně. Kumi, nejradši chodím na malý začínající streamery, chodím ke slečně, která kecá, přitom háčkuje věci. To je zajímavý. Háčkování mě asi nebavilo. Já sleduju Tofu Senči, která maluje. To se mi líbí. Já sleduju, jak ona maluje. Přiznám se, že mám vypnutý zvuk. Protože ji neposlouchám, ale zase se koukám, jak maluje. To je to, co jsem říkal, že jako mě baví, když se z toho můžu něco naučit, tak mě baví koukat na člověka, který dělá něco, co ho baví. A proto říkám, že třeba nemám problém streamovat, zatímco já se budu učit malovat ve Photoshopu. Jo? Ale třeba hraní počítačových her by mě nebavilo koukat na streamy. Ale jak někdo háčkuje, to je zajímavý, to mě ještě nenapadlo. Pán učitel na klavír. To může já hnu krásně jako poslouchat trénink. Trénink pána, jak hraje. To je zajímavý. No tak on YouTube vůbec, jako to je svině. Ten ti hnedka, to jednou koukneš na nějaký jiný video, než sleduješ normálně a on ti tam vychrlí tyho 50 dalších podobných tematických. A jak to bude s PJ Craftem? No PJ Craft bude dál pokračovat, jenom to prostě nestíhám tak často, jak bych si přál. Kdyby to bylo na mě, tak bych dělal třeba každý den video na YouTube, jo? Každý pondělí, čtvrtek bych dělal PJ Craft, v úterý bych udělal lekce ve Photoshopu, v pátek bych udělal nějaký video o natáčení filmu, bylo by to krásný. Ale není na to ta kapacita, takže teďka bylo trošku mrtvo a doufám, že jako zase se k tomu trošku vrátím, ale určitě jako bude PJ Craft pokračovat. Jo, jak říkám, rád bych dodělal tu RPG scenaristiku, rád bych dodělal veškerý ty taháky,
na všechny povolání, které jsou v D&Dčku a v jeskyních a dracích. A rád bych udělal i pak celou sérii ze svých workshopů, který jsem dělal. Já jsem v loňském roce, předloňským, možná předloňským, už nějakou dobu bude, jsem dělal v Praze ve spolupráci s Fiftem RPG workshopy a tam jsem vlastně měl celodenní přednáška prokládaná nějakýma praktickýma částma o tvorbě RPGček a respektive o hraní RPGček. Takže to, co jsem tam jakoby vypravoval, tak bych rád rozpracoval do nějakých 4-5 dílů PJ Craftu, kde by ten PJ Craft byl zase starý klasický PJ Craft, plný typů triků, rád, jak pracovat s cizíma postavama, jak stavit dungeon a tak dále a tak dále. Jo, ale je to prostě, je toho moc, nestíhám to. Jo, teďka vám tady můžu vyjmenovat, mám kolem 30 různých videí, který bych chtěl natočit. Ale to nestíhnu ani do konce letošního roku natočit 30 videí. Jo, prostě to je pro mě jako časově nereálný. Ale určitě to bude pokračovat zatím. Jo, nekončím, nehodlám to všechno povypínat, spíš jako budu asi chvíle, kdy budu trošku jako v útlumu, pak zase budu mít třeba 14 dnů volněji, tak se do toho dostanu, natočím třeba 2 videa týdně, aby to trošku odsejpalo, abych něco jako udělal, s něčím pohnul, pak zase třeba bude týden, kdy nenatočím nic. Uvidím, jak budu stíhat, jo, snažím se, ale pak dochází pocitu vyhoření, jo, že prostě pak člověk ještě vleze na internet, tam pár lidí ho zdrbe za to, že má něco blbě a řekne si, že se na to nevyseru, jo. A pak třeba se 2-3 dny jako nechce vůbec nic dělat, takovýhleho jako zdarma veřejného na YouTube nebo tak. Takže je to chvíle má náročný, asi ještě všechny věci docela beru. Když se snažím jako tyhle ty negativní komentáře ignorovat nebo je neřešit, tak stejně vám to prostě vrtá hlavou, proč jako někdo má tu potřebu vám nadávat nebo kritizovat nebo něčeho rejpat, když to vlastně vůbec není podstatný. Jo. Třeba tady, ale dneska může někdo kritizovat za to, že tady mám jako hnusný pozadí, tady nějaký zatmění slunce. Na to vůbec nezáleží, úplně jedno, co tam je za obrázek. Jo. Nějaký náhodný obrázek, který jsem tady vytáhnul na Twitch studiu a důležitý je váš chat a to, co já říkám. Vůbec nikoho nemusí zajímat můj obličej tady, ta kamera může být klidně vypnutá, tam vůbec nejde o můj ksicht. Důležitý bylo, když jsem vám třeba ukazoval nějaký obrázky z příruček, ale jinak nejde o ksicht, nejde o pozadí, jde o ty informace. Jo, jo, straky občas rejpne, ale takhle já nemyslím jenom tebe, to jsou další a mnohem horší. Jo, to zase jako ty ještě si rejpneš občas a třeba tobě aspoň odpovídám si myslím většinou. Ale pak jsou někdy, kterým už ani neodpovídám, že to fakt jako nemá cenu. To je fakt na první pohled, to jsou prostě rejpalové, který mají potřebu jenom rejt a člověk to... Ani to nestojí za to, jak to ztrácet ten čas tím, že bych jim odepisoval. Protože jako to nemá cenu. Ježíš, tady se ztrácím. Kdo se o čem pojde? Dobře, Siriena, necháme povídat se Strakým, tak si pište a já budu povídat těm ostatním zatím. Bráči, jo. Jaká byla rekonstrukce? Rekonstrukce čeho? Já jsem nerekonstruoval barák, jen jsem stěhoval z místnosti do místnosti. Takže přestěhoval jsem knihovničky, knížky a RPG věci prostě do jiné místnosti, abych tam měl tuhle tu svoji krásnou pracovnu na barvení figurek, na RPGčka, na práci. Počítač tady mám nový kvůli grafice, kvůli 3D modelování a podobně. A na natáčení vlastně veškerých svých videí a tak. I produktových fotek, pracovních záležitostí a tak podobně. Takže jenom jsem stěhoval hromadu věcí tam a zpátky. Už jsem to dneska říkal. V podstatě mám v bytě asi 3 místnosti a stěhoval jsem to z jedné místnosti do druhé, což je tak jako jedna místnost, metr nebo dva přes chodbu a druhá místnost a během stěhování své pracovny jsem nachodil přes 7 kilometrů. Jenom stěhováním věcí z místnosti do místnosti v jednom bytě. V malém bytě, to snad není ani 3 plus 1. Nebo asi jo, 3 plus 1 to bude, ale víc určitě ne. Tak.
V jaký fázi je Dark Knight? Dobrá otázka. Zrovna dneska jsem ho stříhal. Dark Knight je v takové fázi, že za sebou v tuhle chvíli máme v podstatě 5 natáčecích dnů. Natočili jsme spoustu krásného materiálu, z některého jsem fakt nadšený. Některé je trošku zklamání, přiznám se, že se opravdu snažím dělat, co můžu, aby to bylo super. Ale například jsem zjistil, že sehnal jsem člověka, který má 4K kameru. No, je to nějaký, není to Red Epic, teda je to nějaký Blackmagic klasický. A nějaký jako slušný objektiv jsem myslel, takže jsem si řekl, OK, tak posuneme takhle o kousek dál. Místo na moji zrcadlovku budeme točit na Blackmagica. Natočili jsme s ním jeden den a když na to koukám v počítači, tak kvalitativně to jsou spíš jako z těch horších záběrů. Že měl, nevím, jestli nějaký blbý objektiv, nebo to měl nějak blbě nastavený. Jo, ale stalo mi spoustu času práce dostat Blackmagic 4K kameru na natáčení a nakonec nejvošklivější záběry bouzní. To, co jsem natočil na svůj Canon u sebe v obyváku, jsou hezčí záběry. Jo, prostě. Takže někdy s tím trochu bojuju. Taky některé věci jsme točili už před 2 rokama, v podstatě pro jiný film. Teďka se to z toho stříhají nějaké části, které budou použitelné v tom seriálu. Takže jako nejsem s tím tak spokojený, jak bych chtěl být, ale teďka přes zimu vlastně většina času věnovaná střihu, efektům, práci s kouzlama, s doděláváním dalších věcí, které tam prostě jsou potřeba dodělat a příprava na jaro. No a na jaře dotočíme zase nějaký další, myslím tak 3-4 natáčecí dny, kdy budu prostě vyzobávat ty věci, které tam potřebuji ještě doplnit a ještě propočítám s kým, že by to v létě mohlo jít ven. Že by to v létě mohlo jít ven. Takže uvidíme. Furt tomu věřím, že to dopadne. Otázka je, jestli nám to zase něco nehodí vidle, no. Jestli to zase něco prostě nestopne, jestli, nevím, někdo z herců nebo nemocní, aby jsme třeba nebyli schopni s ním natáčet, jestli nám, nevím, jestli mi neschoří počítač, nepřijdu o veškerý data, který mám natočený, nebo něco takového. No, což se mi v minulosti jaký už stalo. Ten počítač, co mám vedle, ten starý, na kterým jsem pracoval dřív, tak tam mi během jednoho týdne schořily oba dva disky v počítači. Přišel jsem o úplně veškeré věci, které jsem v tom počítači měl. Něco jsem naštěstí měl zálohovaně na externích diskách, ale zaklepem, OK, dobře. Ale přišel jsem v tu chvíli jako úplně o všechno. No, takže pokud se nic takového nestane, tak doufám, že stihnu dotočit všecko tak jako nejdýl v květnu. Tou dobou, že už bude to, co mám natočený teďka, sestříhaný, že budou hotové efekty, že bude připravená hudba, všecko. A že červenec, srpen, to půjde ven. Když se to někde zadrhne, zbrzdí, tak to půjde ven asi až na podzim. Nejdýl v zimě. Rád bych. Tohle jsou přesně ty věci, které mě jako spíš... Jak to říct? Stresujou, je to takový hodně velký nátlak, protože o tom dlouho mluvím, vím, že některé lidi mě prostě přispívali tady nějaký donaty, že přispívají na Patreonu, na startovači, na Dark Knight, že by ho chtěli vidět a já jsem na to hrozně vděčný, ale je to takový obrovský tlak jako zodpovědnost, že to fakt chci dotočit, že fakt chci to těm lidem dát, že chci splnit to, co jsem slíbil. Mě hrozně štvou lidi, kteří naslibují a pak je ticho po pěšině. Jako naprosto mě fascinuje, nechci nějakým způsobem jakoby kritizovat nebo tak, ale dřív tady byli na startovači nějaký Zaklínač ozvěny zániku, amatérský film o Zaklínači, tenkrát vybrali asi 20 tisíc a film jsme nikdy neviděli, už to je tak 5-8 let zpátky možná. Jo? 4-5 let zpátky tady byly Stíny kraje. Ty vybrali 150 tisíc, pak natáčeli něco, dali ven nějakou ukázku, pak řekli, že potřebují víc peněz, vybrali dalších 250 tisíc. Dalších 250, přestože vybrali 150 a nic neukázali, jako hotovýho, jenom pár záběrů jako ukázky, pak vybrali dalších 250 tisíc a už to je zase 2-3 roky zpátky a furt to není hotový.
jestli to vůbec kdy bude hotový, zase slibujou, jo, za půl roku to bude, možná bude, bude to super, když to jako dokončej. Jo, ale oni vybrali skoro 400 tisíc v podstatě. A ten film po 5 letech furt není venku. Když si vezmu, že já jsem vlastně, to mají čtyřikrát víc, než nad kolik já jsem měl na všechny tři dračáky dohromady. A vždycky jsem to slíbil, vždycky jsem to natočil, vždycky to bylo venku. A nemyslím si, že by to bylo úplně blbý. Jasně, je to amatérský film, má spoustu chyb, všecko, jo, víme to, všichni jsme to viděli. Není to žádná pecka. Ale já si nemyslím, že by tyhle ty ostatní filmečky nějaká pecka byla. No, ne, nechci je kritizovat, třeba to bude super, třeba se pletu. Bylo by to bomba, kdyby tady byl jako super český film, nějaký fantasy, jo, OK. Ale no, právě, to je ono. Oni udělají špatnou pověst prostě startovačům a pak lidi, kteří jako fakt něco chtějí dokázat a chtějí to splnit, tak ty prachy ani nevyberou. Jo. A tohle mě pak jakoby mrzí, štve, jo. Prostě špatná pověst a pak jakoby na to kašlou a já takový být nechci, takže furt mám v hlavě třeba několik let prostě ten tlak, ten stres z toho, že to prostě musím splnit, musím to dokončit, musím to dostat ven. Pak mě z toho může hlava prasknout. Co mě fascinoval, byl, jak se to jmenovalo, Roh Gondoru. Ty taky vybrali nějakých snad 300 nebo 500 tisíc na startovači nebo co. Měli hezký kostýmy, měli kvalitní 4K kameru, ale to bylo všechno. To byl snad 15-minutový film o 5 lidech v lese. Tam toho snad víc nebylo. Jo? Jako tohle mě fascinuje. Oni za 300 tisíc natočí 15 minut s 5 borcema v lese, s jedním koněm, nebo jak nějak to tam asi bylo. A já natočím tyho za 50 tisíc dračák trojku a lidi to ještě kritizujou, jak jako to je jako mizerný herecký výkony a tohle špatný, tamhle to špatný. Co byste chtěli za 50 tisíc? A to ještě půlku z toho schroupe startovač a odměny. Jo? Já sice vyberu, to mě nějaký fascinuje, lidi vidějí, kolik jsem vybral peněz, a myslej si, že to mám na film. Jsem vybral 50 tisíc, takže za 50 tisíc můžu natočit film, ale z toho 20 tisíc půjde jenom na odměny. 20 tisíc za odměny, za poštovní, za poplatky startovači, jo. Za tohle všecko vám zmizí vůbec dřív, než ty peníze vůbec dostanete na účet. A stejně tak to je s čímkoliv dalším. Třeba tady nějaký fascinuje na Twitchi, tady je tlačítko, že můžete přispět nějaký donate. A tam je, myslím, nejmenší částka asi 20 koruna. Ale vy, když mi tam pošlete 20 korunu, na mě na účet se dostane 9 korun. Já 11 korun z toho vůbec nevidím. Mně přijde 9 korun z ty 20, co mi pošlete. A z těch 9 korun ještě si něco strhnou za převod a až já to dostanu, tak z toho ještě platím daně. Takže z vaší 20 koruny, co pošlete, já vidím třeba 7 korun. Jo, ve výsledku. A proto jako já chápu, že i ty lidi, co vybrali 400 tisíc, tak z toho 150 tisíc z toho zmizí někde jako na odměnách, nevíme kde. Já vím třeba, že stíny kraje se snaží aspoň splnit ty odměny. Takže cokoliv, co slíbili a byli reální to jako udělat, tak tvrdili, nevím, asi jo, že odměny rozeslali lidem. Ale film furt není hotový. Ale Straky se tady ptal, kolik giga zabírá natočený materiál. Tak to já se ti kouknu. To bych měl mít v tomhle počítači. Dark Knight. Vlastnosti. Není to zas tak moc. V tuhle chvíli. 196 giga. 196 giga zabírají materiály z 5 natáčecích dnů Dark Knightu. Kolem 50-60 giga každý natáčecí den, no. Některý míň, má třeba jeden asi 12.
A ten má 20. No. Takže jak je necelých 200 giga za těch 5 dnů. Veškerý, co skladuju pro YouTube? Počkej, co myslíš? Počkej, ty myslíš jako úplně všecko? Myslel jenom Dark Knight. Úplně všecko, co skladuju? Tak to budou nějaký 3 terabajty určitě. To si myslím, že jo. Protože já tady mám jeden jako vyloženě externí disk, kam jako fakt zálohuju všechno, co jsem natočil. Ale je pravda, že většinu těch věcí jakoby zálohuju jenom ty hotové věci. Jo, to znamená, že třeba z dračáků jsem měl natočených 500 giga jednoho dílu. Sestříhal jsem z toho ten film, ten si zálohuju. Pak jsem z toho sestříhal třeba ty vlogy ze zákulisí, kde byly i ty nepovedené záběry a podobně, ty jsem si zazálohoval a pak ty surový materiály už jsem smazal. Jo, ale třeba k Dračáku trojce, tam, to je další věc, kterou jsem chtěl udělat. K Dračáku trojce tam mám ještě několik jakoby nespracovaných natáčecích dnů. Jo, k Dračáku trojce jsem dělal vlogy, ale mám jich tak polovinu. Těm dalším jsem se ještě vůbec nedostal. Tam mám jako desítky, desítky jako videí, který by stálo za to projít, kdy dá ty nepovedený záběry z toho trůního sálu, souboj u vodopádu, jo, nevím, co všechno tam je ještě dalšího. Ale je tam prostě několik natáčecích dnů, který ještě nemám hotový z nich vlogy. Není na to čas, tak tam schovávám ten surový materiál. Jo, ale jako je fakt, že já jsem hodně sběratel, že jako co jsem vytvořil, tak schovávám veškerý svoje YouTubeový videa, který jsem dával ven, veškerý tyhle ty streamy na Twitchi. Mám to všechno prostě uložené na diskách. A kdyby někdy někde něco, nevím, schoří YouTube. No, zkrachuje YouTube a bude prostě nějaká nová platforma, tak to tady mám a můžu tam postupně zase nahrávat, aby se k tomu ty lidi dostali. No, když už to je zpracovaný, tak aby to někde bylo. Takže kdyby ze dne na den jako skončil YouTube, krachuje, vypnou veškerý servery, nějaký hacker jim to hackne a všechno to vymaže, tak to prostě mám na disku, abych to zase mohl jako na nějakou jinou platformu nahrávat a dát to lidem k dispozici. A tohle si myslím, že 3 terabajty minimálně to zabírá určitě. No. Musel bych se asi kouknout, protože tohle to bych se musel na ten jako druhý externí disk, který je napojený na jiný počítač, takže to tady takhle z hlavy nezjistím. Ale v terabajtech, no, 3, možná 4. To bych nerad kecal. No a jako nejsou to desítky terabajtů, to zase ne. Ale míň jak 2 to taky 100% není. Takže ty 3 průměrně asi. No, říkám, 200 giga má jenom tady Dark Knight a to je 5 natáčecích dnů, jo. A třeba k Dračáku trojice jsme měli ty asi 12 natáčecích dnů. Jednička to bylo 5 natáčecích dnů, dvojka to bylo asi 12 natáčecích dnů. No, pak když z každého natáčecího dne máte nějakých 40 až 60 giga materiálu, tak ono se to nasčítá. No. A čím ještě kvalitněji natáčíte, tak tím rychleji se to zaplňuje. Jo, třeba když jsme teďka točili tu Blackmagic, tak tam ty soubory jsou mnohem větší, když se točilo. Takže pak jim jsme netočili ve 4K, když jsme točili pořád jenom to Full HD, právě aby jsme nezaplnili celý disk, protože ve 4K to bychom to zasekali komplet. Už bych to neměl kam dávat, na to, že bych to měl kde stříhat. A ještě jsme k tomu točili vlastně externě zvuk, zvláštní nahrávací zařízení stranou, který jsme pak jako vypárovali v počítači. Takže to zase naskáčou další data navíc. Takže ono se to nasčítá, je to o mrtě. Je to o mrtě. Když někdo programuje nebo maluje, tak nemá takový nároky, ale když někdo natáčí filmy v dnešní době, tak toto letí nahoru jak svíně. Toto letí nahoru jak svíně.
Když to chcete mít prostě kvalitně, a když to nemáte kvalitně, jako vás zase lidi zdrbou, ty jo. Dneska už pomalu, se člověk styděl dát na YouTube něco, co není ve 4K. Ne, zase tak zlý to snad nebude. Já se snažím si z toho nedělat hlavu, prostě co je, tak to je, dávám to ven. A komu se to líbí, ten si z toho něco vezme, komu se to nelíbí, tak ať to nesleduje a je vyřešeno. No, moje hlavní živobytí to není, jak to půjde dál, to se uvidí. Každopádně díky všem, že jste dneska dorazili. Myslím, že nemá cenu. Jo, zaschlo lepidlo. Super. Už zaschlo lepidlo z trakimu, tak můžeme dneska končit. A nemá cenu tady natahovat asi. Popovídali jsme si docela pěkně. Twitch funguje. Doufám, že všechno běželo. Zvuk funguje, kamera funguje. Všechno snad bude natočený. Takže díky všem, že jste dneska dorazili. Jsem rád, že jste si všimli, že streamuju už v úterý a ne až ve středu. Je to opět kvůli mému nabitému programu, že ve středu večer já mám tréninky. Takže když jsem chodil domů v 6 v půl 7 naprosto zničený po 2-hodinovém tréninku bojových umění, tak už jsem pak neměl ani moc energii ještě dělat nějaký streamy od 9 do 11 večer. Takže to radši přesunu na tohle úterý, kde ty energie mám o něco víc. A doufám, že to bude pro mě víc v pohodě, víc v klidu a že třeba mám čas si něco připravit. Takže paní rád bych věděl, co si pro vás mám připravovat. Takže zkuste mi někde psát, ideálně třeba na tom Discordu, klidně do zpráv, nebo tam je celý vlákno, Twitch streamy, tak se tam nějak vyjádřete, co by vás bavilo, co by vás zajímalo, abych věděl, čemu se věnovat. Zkoušeli jsme toho hodně na tomhle streamu. Herní streamy, monstra rozebírat, pravidla k D&Dčku, takovýhle nějaký jenom povídání, bavení se o filmech. Jo, můžu zkusit i nějaký to malování, bude sranda, protože malovat neumím. Takže uvidíme, kam to půjde dál. A bude to záležet na vás. No. Jako zatím rozhodně nekončím. I přes všechny ty svoje myšlenkové pochody na začátku, o který jsem se podělil, tak jako nehodlám končit. Ten YouTube kanál dál poběží. A budu dál točit nějaký ty, ale jestli to bude třikrát týdně nebo jenom jednou za 14 dní, to se uvidí, jak bude čas, energie, chuť, jak hodně se to rozběhne nebo nerozběhne. Každopádně díky všem, že jste dneska dorazili, nebudeme to protahovat, půjdeme spát. A vystáváme. Pardon, všichni nějak brzo. Mějte se krásně a uvidíme se teda zase příští úterý v mojí nový pracovně. Díky a čau.